Ale musíme se zeptat, co máme dělat. Já nevím, co máme dělat. Musíme se pak zeptat. Ale může Malinko, a tady dáme žlutý kutičky tady do toho, tady dáme modrý a tady dáme červený. Tady to se každou barvu, když do jednoho sítka dávej, do druhého sítka dávej. Třídí kutičky nebo tady tohle. A rozčiš všechny barvy. No já teda čučím. A červený přijdou sem. No a všechno to rozčiš a dostaneš za to něco hezkýho. Mario, no, si tady kytičinku, nebo tři dětky kytičky. Matoušku. Sluníčkový přijdou sem, vy? Můžeš si vybrat, jestli kytičku nebo kytičky. Joli. Tady tu máš